Základem činnosti příslušníků 14. pluku logistické podpory je přeprava a opravy. A zvláště pro manipulaci a přepravu kontejnerů disponuje několika druhy speciální a unikátní techniky. Multilift to je nástavba na sedmičkový řadě Tatry 815. Je to hákový nakladač, který je hnaný vlastně hydraulicky. Ten multilift slouží k tomu, že kontejner má naložit, on si k němu nacouve, hákem, tou nástavbou, přijede k tomu kontejneru, zahákne si ho a natáhne ho tím hákem na sebe, na tu nástavbu, zajistí zajišťovacíma trnama a převeze ho na místo učení, kam ho má převést. Kalmar slouží k překládání kontejnerů z různého místa, z bodu A do bodu B, na nakládání na vleky, ke stohování až do 5 jeřáb. Byl to obrovský přínos pro náš útvar, protože dříve jsme používali jeřáb, dneska prostě s Kalmárem si naložíme kontejner v jednom parku, převezeme ho do druhého parku, naložíme, přeložíme, cokoliv. Je to prostě přínos pro nás. Kalmar dokáže zvednout až 45 tun. U nás na útvaru nejsou tak těžký kontejnery. Máme maximálně kolem 10 tun kontejnery. Tenhle Kalmar údajně jsou dva jenom na světě. Jeden je u nás a jeden někde na Slovensku. Protože jsou to takový mezitypy, kde nástavba je Kalmar a podvozek SISU. Pokud voják získá oprávnění na zaškolení jakoby na vysokozdvih nad 5 tun, což dělá Vyškov, tak potom už je potřeba zaškolit se na typ, ale potom je to o praxi, aby se ten člověk s tím naučil jezdit. Řízení Kalmára vyžaduje hlavně cit, odhad, přesnost a citlivost. Je to vlastně Scania nákladní automobil s nástavbou boční překladač Hamar 190C. Slouží to vlastně k přepravě kontejnerů nebo nákladů, techniky, záleží podle určení. Auto může vykládat kontejnery nebo ten náklad na bok. Zastaví u krajnice, může nakládat, vykládat vlastně do boku. Na menším prostoru vlastně se dá s tím manipulovat. Případně se dá i stohovat vlastně dva kontejnery na sebe kvůli úspoře místa. Zvedne to kolem 28 tun, ale na přepravu je 16. Předtím jsem jezdil s Tatrou, vlastně boční překladač nebo multilift a výhodu to má, je to modernější, ta jízda je komfortnější rozhodně, zase posun dopředu. Není to stavěný auto do terénu, takže na větší vzdálenosti delší po silnici. Je to Scania s výkonem 660 koní a k tomu je návěs Goldhofer. Je to technika určená k přepravě pásové a kolové techniky. Můžeme na tom vozit, dá se říct, veškerou kolovou techniku, jako Tatry, Pandury a pásovou BVPčka, všechno, co je vlastně do 50 tun. Předtím jsem jezdil s Tatrou T815 8x8 vojenský tahač VT. A rozdíl tam je takový, že jak pohodlí pro řidiče, tak i pro bezpečnost na silnici, plynulost provozu tam je razantní. Třeba pro osádku už tam je klimatizace, navigace, pohodlí jako takový. Tatrovku jako návěsovou, co jsme měli, tak je tam rozdíl takový, že tady jsou všechny nápravy u toho návěsu natáčecí, takže vlastně ono to kopíruje jízdu za váma. S tou starou technikou člověk musel daleko víc předvídat. Tohle stanoviště, to je vlastně pojízdná díla, dá se říct. Prostě najde do toho Tatra nějakým problémem a tady vlastně v těch kontejnerech všechno, co je zbalený, tak jsou schopný opravit. Tato konkrétně tak byla v Afghánistánu, přesunula se vlastně po ukončení Afghánistánu, tak se to přesunulo sem a tady se to postavilo. Je tam vlastně veškeré vybavení na opravu kolové techniky, takže máme tady vyvážečku, přezouvačku, jeřáb na vydávání motorů, převodovek, no a vlastně veškeré potom vybavení, co se týče klíčů, různých vrtaček a vlastně potřebného materiálu pro opravu ty kolové techniky. Tenhle ten celý stán tak se dá zbalit do 8 kontejnerů a dá se převíst na další místo, kde se postaví a bude se využívat jako teď stojí tady.